Mami, můžu ven? Ne, nemůžeš, běž si dělat úkoly. Ale já ovšem mám. Tak se mi zavřít do ledničky. Tak dobře, budou aspoň ledové. A ke nažrání. Ale ne, že všechno sežereš. Ale já to nesežeru. A omylem jsem přijel jakou Marunu, která mě šikanovala. Mami, mě pálí držka. Tak běž zabít tu Marunu. Dobře. Mami, mě pálí držka. Ale to říkám tvoje sestřičce, že má vzít tu Marunu. Má si s tou jít hrát tu, co pálí držka. A Miu taky pálila držka. Ježe to nemůžu, ona mi prostě okradla brambůrky. Tak si běž koupit nový. Kaž na srdci. Tak jo, tak já jdu na záchod. Tak dobře, ale to tak není, pak je nejde a nestěžuj si. Když za to můžeš ty. Ne, za to můžeš ty, protože ty jsi skoupil pálivý čipsy. Já jsem je chtěl vyzkoušet, ale ona mi je ukradla. Tak si běž radši koupit nový. Dobře, a už mě neukradneš, Maruno Čínská. Maruno Čínská, jestli to budeš dělat znova, tak tě zavřu do mrazáku a budeš si moje zmrzlina a udělám z tebe ledovou tříšť a pak tě vypiju. Dobře ti